Ahoj děti, podíváme se na stranu 37, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte, co pak máme řešit. Přečteme si úlohu A. Strana čtverce ve čtvercové síti měří 1 cm. Vypočítejte a porovnejte obsahy zeleně zabarvených částí u jednotlivých obrazců. Takže vidím zde čtyři obdelníky, v nich zabarvené, zeleně zabarvené části, trojúhelníky a já mám vypočítat a porovnat obsahy těchto trojúhelníků. Abych mohl vypočítat obsahy, tak tomu mě pomůže ta první informace. Strana čtverce, žili tohle malého, ve čtvercové síti měří 1 cm. Takže tady jedna ta strana, i tahle, i tahle, i tahle měří jeden cm. Tak se pustíme do toho porovnávání a nejdříve výpočtu. Tak začnu s tím trojúhelníkem A. Tak já ale obsah toho trojuhelníku přímo vypočítat neumím. Umím to přes obdelník, přes ten velký obrazec. Tak tady je obdelník, zde vidím uhlopříčku a o té uhlopříčce vím, že dělí ten obdelník na dva trojuhelníky, které mají stejný obsah. Takže vypočítám obsah obdelníku, čili to je A krát B, takže to zrovna dosadím 1, 2, 3, 4, 5, 6 cm, ano, je to tam v centimetrech, 6 cm krát 1, 2, 3, krát 3 cm, takže obsah tohoto obdelníku rovná se 6 x 3, 18 cm čtverečních, ale my chceme trojuhelník, obsah trojuhelníku a to jsme řekli, že ta úhlopříčka dělí ten obdelník, Obsah toho obdélníku 18 cm čtverečných děleno dvěma na dvě, na dvě stejné části. Takže obsah toho trojuhelníku 18 děleno dvěma rovná se 9 cm čtverečných. Takže to máme tady, Ačko, teďka Bčko. No, tady to je náročnější. Tady to hnedka takhle nevypočítám. Tady si to budu muset rozdělit na... Dvě části a tohleto nazvu, dejme tomu S1, obsah S1 a ten druhý obsah S2. Takže, abych vypočítal podobně jako tady obsah S1, tak si vypočítám obsah tohoto obdelníku a potom vydělím dvěma. Takže obsah tohoto obdelníku u toho S1 obsahu to se rovná 2 cm krát 1, 2, 3 cm. Tak obsah toho obdélníku rovná se 6 cm čtverečných. No a ten obsah S1, to je ten trojuhelník, to je děleno dvěma. 6 cm čtverečných děleno dvěma, takže S1 rovná se 3 cm čtverečné. Tak a teďka ten druhý, tady obdelník a potom půlka, takže obsah toho obdelníku rovná se, napočítáme 1, 2, 3, 4, 4 cm a nahoře to jsou 3, uhum, krát 3 cm, takže obsah toho obdélníku rovná se 4x3, 12 cm čtverečných a teďka polovina 12 děleno dvěma, jo pardon, tady jsem zapomněl jednotky, 12 cm čtverečných děleno dvěma, takže to se rovná 6 centimetrů čtverečných. No a já chci obsah toho celkového trojuhelníku, toho zeleného, a to je součet těch dvou obsahu. Takže tady to jsou 3 cm čtverečné a tam vedle plus 6 cm čtverečných, takže obsah toho trojuhelníku rovná se 9 cm. Čtverečných vypočítáno máme a tady bylo něco o porovnání. Takže já když porovnám tady obsah toho Ačka s obsahem toho Bčka, takže A se rovná B. Obsahy takže to je výpočet a porovnání. No a co kdyby vy jste se teďka podívali na C a D, vypočítali jejich obsahy a podobně to porovnali. Bude to stejné, nebude to stejné? Zkuste, přerušte si video a za chvíli se na to podíváme. Tak jdem na to. Tak nejdříve Zkontrolujeme to, co jsme počítali my. Ano, 9 cm, 9 cm, a rovná se B. No a co u vás? Jak jste počítali? Hm? Asi to bylo potřeba rozdělit, tentokrát takhle, a tady takhle. Vypočítali jste nejdřív obsah jednoho, vydělili dvěma, druhého vydělili dvěma. No a u obou těch zelených trojúhelníku vám vyšel obsah 16 cm čtverečních, takže tady se to také rovnalo. Takže jsme si připomněli, jak se počítá obsah trojúhelníku, který je vyznačen ve čtvercové síti. To by pro teďka stačilo a v dalším videu budeme pokračovat úlohou B a C.